Miau. To vůbec není hezký, Liško. Bavla. No čemu jsi nerozuměla? Tady křičíš? Ne. Myslíš, že je to normální? Ne, ona to dělala. Můžeš taky? Nemůžeš. Proč? Protože kecáš do videa. Nekecáš. Kecáš. Co mi joukala jenom. No to je jedno, a kecáš. Takový rákosníček. Ok, vidíš? No vidím. Můžeme se spolu vyfotit. Nemůžeme se spolu vyfotit a překážíš tam. Kocour nebo ta kočka chce být na sluníčku. Pojď, kočko. Čau. A ty vyfotíš bambulu. A se tebe letne. Tady má baby. Koukám, bambula by potřeboval do koupelny, víš? Ano. Bude. No. Já jsem to dělal stranu. No. A to ti ještě? Nechci. Bambula je taková celá umorousaná, viď? A sádo, půjdeme koupat se. Hodíme ti do sprchy, jo? Ano. Nikdy. Půjdeš do sprchy, dobrovolně. A jestli půjdeš do bazénu. Jo, půjdeš do bazénu, kočko, s náma. A budeš plavat. A počkej tady, nikam nechoď. Vyžužule. No? A budeš plavat, no? Nebudeš se tápet. Že ne? Co? Jdeš šla se ližovat. Jdeš si ryblas. Že ne? Přijde nám do krabice. Nežko, kazíš to video, jo? To pokazuju. Kazíš ho. Když říkám, že ho kazíš, tak ho kazíš. Do některých videí se prostě nekecá, víš? No. Já si klobouk. A teda prostě klobouk. Vypadá to čepice tohle, co mám já. Já si klobouk. Ach jo, všichni, že to tady ten vysavač trošku vysál, viď, kocoure. Co? Miau? Počkej, nikam nechoď. Jsi tady v záběru. Co tady budeš rozvalovat? Budeš si tady vyto. No tady budeš. Nikam nepůjdeš teďka. Je tady budeš dělat hrozně týránou kočku. A? Ty lítáš po lince? No. Ta Liška, to je něco, viď? Já tam vyrábí. Kravál tady vyrábíš. Co jsem ti říkal, Liško? Že to video kazíš. No, všechno kazíš. No. Počkej, kocoure, tady buď. Třeba bula.
Je jedno, že to bambula. No, ty jsi velká holka. Velká ukecaná holka. Víš, bambula. Obě spadnu. Já jdu velká holka. Velká ukecaná holka. Ne. Já jsem velká. Liško, kazíš mi tu video. A plašíš mi tady kočku. Rozumíš tomu? Ano. Tak toho přestaň, já prosím. Jsi nerozuměla? Rozuměla. Tak se snaž chovat tak, aby to bylo potichu, jo? A aby si nepřekážela. Tak budeš ještě chvíli. Nikam nepůjdeš. Musíš být v záběru. Musíš být v záběru. No. Moc co se tam nevejde. Co? Nalekne se. Když už bude vědět, že je spokojená, tak nikam nepůjde. Půjde. Nepůjde. Ale jo, jo. Ale ne, ne. Ale jo, a nekeci mi do toho. Já jsem ti říkal, že máš být stichá, Eliško. Protože jsi velká inženýrka, místo toho, aby si koukala, jak ta kočka leží a jak si to užívá a ty taky, tak tady blá, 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 blá. No to není hezký. Je. No ta kočka odejde potom. Ano. Já nechci, aby odcházela. Níž. A půjde Betinka, bude v lese. No a Betinka. To víš jo. Půjde v lese a všechno, co tam chytne, tak bude s tebou v postýlce spinkat. Tak jsi to chtěla říct, že jo? Ano. No. Nepůjde do lesa, že ne? Zasláníš tam. Co? Děláš tam stín, jdi na stranu. Můžeš si koukat? Děláš tady stín. Víš, co to je stín? Ta kočka tady leží, protože se vyhřívá na sluníčku. Já si jdu. Rozumíš tomu, co jsem říkal před chvilkou? Já jsem dělala jdu. Rozumíš tomu, co jsem ti říkal před chvilkou? Tak přemýšlej. Podívej, ta kočka dá radši plič. Chytá bambulu. No, nebudu chytat bambulu.